Milí diváci, po týdnu vás opět zdravím u dalšího premiérového vydání pořadu Halo, tady Relax. V neděli 20. března bude první jarní den, jaro je tak v plném proudu. Pojďme si užívat sluníčko a buďme úplně v pohodě. Teď se podíváme na to, co nás čeká v pořadu Halo, tady Relax tento týden. Budeme odpovídat na vaše dotazy. Dozvíte se, jak se cítí kočka mezi vlky v kapele Jamie Marshall Band. Příští týden se můžete těšit na film Spiklenci. Kdy zemřel? Včera v noci. Poradíme vám, jak se zúčastnit pořadu Ostře sledovaný vlak. Do pořadu Poslední zhasne dorazila rocková zpěvačka Tania. Chtěla a mělo smysl to zase naplno rozbalit. Zasoutěžíme si o knihy v hlavní roli Chřest. Budeme si povídat s Josefem Alojzem Náhlovským. Teď je ti dobře? No, jasně. Tak to seš nemocný psychicky, ale protože nevíš, že je blbě. Do Paládia dorazila údajně nezajímavá kapela Mandraže. Jmenuji živě z Paládia, to je moc příjemný. V sobotu uvidíte koncert Wagner Family. A na závěr budeme rozdávat další předplatné Mladé fronty dnes a další ceny. Další díl pořadu Halo, tady Relax, jako obvykle otevřeme pravidelnou rubrikou o vašich diváckých dotazech. Chtěla bych vám poděkovat za to, že vysíláte skvělý seriál Zmije. Moc se mi líbí a vždycky se na něj s celou rodinou těšíme. Mám na vás ale jeden dotaz. Uvažujete o nákupu skvělého amerického seriálu Noc Landing? Paní Adélo, moc děkujeme za váš dotaz. Dostupnost tohoto seriálu moc rádi prověříme. V sobotu 13. února jsem se z vašeho pořadu Halo, tady Relax dozvěděl, že jsem šťastným výhercem ročního předplatného Mladé fronty dnes. Bohužel noviny jsem do dnešního dne neobdržel. Mám se obrátit na distribuční centrum Mladé fronty dnes, nebo mi poradíte vy, jak postupovat, aby noviny začaly chodit? Pane Josefe, není nutné se obracet na distribuční centrum vydavatelství. Vzhledem k logistickým problémům došlo k několikadennímu zpoždění distribuce těchto novin. Teď už by vám měly vaše noviny chodit do poštovní schránky. Pokud tomu tak není i nadále, neváhejte se obrátit na kontaktní mail na našich webových stránkách, kde se budeme snažit problém společně vyřešit. Zajímalo by mě, kdy odvysíláte záznam k 30-letému výročí hudebního seskupení Dobrý večer Quintet. Pane Vladimíre, na záznam tohoto koncertu se můžete těšit už v sobotu 23. dubna od 8:30 večer. A pojďme se teď společně podívat na pozvánku ke sledování tohoto koncertu od Oldřicha Kaisera a Jiřího Lábuse. No tam se začni, tak ty jsi si je poznal. Co já jsem pozval? No tehdy nám hráli 30. výročí svatby přece. To tam hráli v kuchyni. Co tam koupil, prosím tebe, to bylo hrozný. No tak, no vidíš to. No tak se pamatuju tohle. A jak si to já mám pamatovat? Oni tam hráli tyhle, co to bylo? No nějaký ten kvíket, nebo jak se to jmenovalo, takový ty. No nehráli špatně, to zase jako ne. A teď jsem přišel, že prý mají nějaký výročí, že prý 30 let hrajou, to aby říkal, že díl. No tak to je jich, že jo, a to mě do toho, že 30 let, už to já jsem, já byl taky u pomocní stráže a já byl daleko díl. No 40 let jsem byl, to já vím dobře, no, to si moc dobře pamatuju. No, a nechlubím se. To teďka, to se nemůžeš tak nechlubit teďka, to bude vole před lidma se vysílat. Teď už právě zase. Říká se, že jo, no, to byla doba, když se jako nesmělo, teďko, prosím tebe, jsou tady kamera, jsou tady kamera. Kde jsou? No tam, na to kouká, to černý, to je kamera, co si myslíš, že to je? No. Vejfuk nebo co, kytrdlo, ty jsi hrozný, opravdu. Vím, že to není vejfuk, ne, to vím. No tak. Nedělej ze mě toho. Co? Jak se to říká, když tam, tak... Vůbec nevím, co jsi chtěl říct. No vidíš, ani nevíš. Úplně pitomej poslední době, já nevím, co to je s tebou. A takovej jsi byl milicionář, takovej jsi byl. Pořád nás tím tak jsi měl vždycky. Ježišmarja, to tě steklo. To víš, že jo. To jo, to já byl dobrý. Měli jsi chválil. On už pak teda, pak ho zastřelili. No, musím něco říct o nich, prosím tebe. O kom? Ale o kom? O tom... O milici? Ale o tom Tomase. O Tomase.
No jo, tak to vám chceme říct teda takhle, hráli jste nám hezky k tomu výročí, to bylo pěkný, ale něco vám řeknu. Hodně jste toho snědli, ani jste řekli, že to vyrovnáte, ani jste nezaplatili. Jo, to byli oni. A u nich to ještě my jsme vyplatili za tu hudbu, tak to jsou oni. To no, si vzpomínám, to no, je jo. A ztratili se nám nějaký lžičky ještě jo. Tam potom, to vám ještě musím říct. Který jsme ani neměli. Jo, no. Ani tam nebyli. No, jistě. Tak to ještě bychom rádi srovnali teda, víte, takhle ještě. To teda, opravdu bychom rádi ti letí. A pak si slavte třeba do rána. Jak se jmenujou? Co? Jak se jmenujou? Ale nějaký ten kvítet, nebo co? Jo, bylo jich tam. No, ještě s nějakým pozdravem to bylo, dobrý večer, no, bylo bych pět, no, takže tak nějaký, takový ten jeden, ten tam pod les, s ruškou, jak se tam paktoval ten jeden, no, ten tam plný les, prosím. To bylo víc, to vím. No jo, to. To pak ten, ale ten je takovej, no, jak no, to vede, ten vedoucí jejich. No, ten. No to máš jedno, to máš jedno. To máš jedno. Tak hezky si to užijte teda, no. To si teda užijte. To si užijte. Minulý týden do pořadu Živě z Paládia zavítala kapela Jamie Marshall Band. Zpěvačce kapely moderátor Šimon položil neobvyklou otázku, jak se v kapele cítí kočka mezi vlky. To se dozvíte v selfie na tyči s kapelou Jamie Marshall Band. Se mnou je tady Jamie Marshall's Amplified Acoustic Band. Uf, řekl jsem to správně? Ano. Správně, ano. Výborně, výborně. A ve vaší kapele je jedna žena. Ano. Jaký to pro vás je jako vlastně kočka mezi vlky? Jako já, jak se cítím? Nebo jak se cítí jak oni se mnou? Ne, svatko. Já se cítím strašně dobře. Dobře, a jak teda mluvíte, ještě další otázka, jak mluvíte ve vaší kapele? Sprostě. Sprostě, jako jsem myslel, jestli mluvíte anglicky nebo česky, ale vy mluvíte sprostě. Německy i rusky třeba. Prostě. Německy i rusky sprostě umíte. Rusky. Rusky sprostě. Odpoledne budeme mluvit různými jazyky, španělsky, romsky, budeme mluvit rusky, budeme mluvit španělsky, hlavně, že se domluvíme o půl paty na televizi Relax. Zajímá vás, jak se obvykle moderátor připravuje na svou show? Pokud ano, podívejte se na toto video. Tak takhle se náš Šimon připravuje na moderaci. Celý zabraný do přípravy tady. Haló? Byli příliš mladí na to, aby byli tak nevinní a zároveň tak zkažení. Francouzsko-švýcarské kriminální drama Spiklenci uvidíte v pátek 25. března od 10. večer na Relaxu. Láska je někdy jako ze Shakespeareova románu. Sladká, intenzivní, fatální. Kdy zemřel? Včera v noci. Na cestě k věčnému štěstí číhají trny všední reality. Na začátku je vánek provoněn květy růží. Na konci je bouře nasycená smutkem a hořkostí. Romantické drama Spiklenci. Poliče! Vědomostní soutěžní pořad Ostře sledovaný vlak můžete sledovat každý všední den od 9:30 večer na Relaxu. Často se nás ptáte, jakým způsobem se do naší soutěže můžete přihlásit i vy. Cesta k tomu, jak si zasoutěžit, ale není vůbec složitá. Stačí sledovat naše webové stránky na adrese www.televizerelax.cz, kde pravidelně aktualizujeme termíny, kdy Ostře sledovaný vlak vyráží na svou cestu. Pak už jen stačí do vlaku včas nasednout a najít v něm své oblíbené moderátory Moniku Žítkovou nebo Jana Antonína Duchoslava. V
dalším premiérovém díle pořadu Poslední zhasné vystoupí legendární rocková zpěvačka Tania. Ta má na svém kontě několik slavných hitů, mezi které se řadí třeba píseň Kam jen jdou lásky mé. Tu si v Poslední zhasné zaspívala společně s Vláďou Hronem. Běžněji ale zpívá společně s Láďou Křížkem. S ním a kultovní kapelou Citron v současné chvíli bude vystupovat taky jako host jejich jarního turné Rebelie rebelů Radegast Tour. Určitě si to turné nesmíte nechat ujít. Startuje už 26. března v Kadani. Tanjo, odkud jsi přijela teď k nám? Já jsem přijela, i když bydlím v Německu, tak právě dneska jsem přijela z Ostravy, protože jsme včera něco natáčeli ve studiu Citron, takže jsem sedla na vlak. Dneska snížilo, doufám, že naposledy v tomto roce, tady v téhleté sezóně, a přijela jsem vlakem. Můžeme si tykat? No, jo, ahoj, tak ahoj. Těší mě. Mě taky, mě víc. S Citronem, to znamená, že se vracíš jako comeback zpátky? No, my už jsme vlastně měli, minulý rok jsme jezdili na turné a tento rok po 25 letech jedeme opět jarní turné, takže v podstatě jsem se vrátila, ano. Takže ty jsi zpívá už 5 letech, jestli to chápu dobře. No, děkuji. No, tak jo? Nějak. Samozřejmě ne. Já jsem dlouho nespívala, protože prostě jsem nepotkala tu správnou partu, kterou bych chtěla, a mělo smysl to zase naplno rozbalit. A ty bydlíš v Německu, to znamená, zpíváš tam nebo jenom tady u nás? Já jsem tam odletěla vlastně soukromně, tam už jsem taky zůstala, takže tam žiju, mám tam zahradu, takže tam si tak užívám života a tady se vracím za prací, to znamená, zpívám, ale jak jsem říkala, že teda nemám, já mám i ještě jednu kapelu, kterou hrají, dneska to bude, ne dneska, ale všeobecně mě doprovází Citron, kluci z Citronu, takže to není až tak, jako že bych nespívala vůbec, vždycky jsem měla nějakou tu pauzu. A... Tak to jo. A sleduješ třeba různý ty superstáry a podobně, takový, sleduješ to trošičku? Já to nebo... sleduji i v zahraničí, je protože tak? Tam je skvělá porota a dívám se na to, jsem o tomu, ano. A je rozdíl třeba mezi zahraniční a naší? Nemyslím porotu, ale vůbec v tou soutěží. Jsou to, myslíš, třeba lepší než u nás? Nebo potom mají nějakou kariéru, když to u nás za týden, za 14 dní už? Já se přiznám, že já v zahraničí se dívám taky proto, protože tam je skvělá porota. Oni opravdu poradí tomu dotyčnému, je tam Dieter Bohlens a ten je moc dobrý, je kriticky dobrý a mám pocit, že tam se míň prostituje ta porota jako u nás, že dneska je to hodně superstar o porotě a potom ty dětičky chudáčci, kteří si myslí, že před nimi leží celý svět, tak najednou je to vyplivné a oni si neví rady a už se nikdo nevyskytne a nenajde, kdo by jim rád poradil v podstatě na těch začátcích. Minulý týden jsme vyhlásili soutěž o dva výtisky nové knihy kuchařky Mirky van Gils Slavíkové s názvem V hlavní roli chřest. Dalšími dvěma výherci, kteří odpověděli správně na naši otázku, se stávají pan Jiří Mazura z Hořovic a paní Marie Budilová z Ameriky u Votic. Série jednoduchých otázek, pro které najdete nápovědu na našich webových stránkách televizerelax.cz, ale pokračuje. Tento týden se vás ptám, jak se jmenuje zelenina, o které je celá nová kniha Mirky van Gils Slavíkové. Své odpovědi posílejte tak, jak už jste zvyklí, na naši e-mailovou adresu soutěž@televizerelax.cz. První dva autory správných odpovědí odměníme touto báječnou kuchařkou plnou svěžích jarních receptů. Tak do toho! Josef Alois Náhlovský je osobnost, bez které bychom si českou zábavu asi neuměli představit. Vidět ho můžeme už v dalším premiérovém díle pořadu Poslední zhasne. Ten odvysíláme v neděli 20. března od 21:30 večer. No a společně s ním vystoupí i jeho kapela Kozí bobky. Dále také dnes už zmiňovaná Tania a skupina Laura a její tygři. Jako malou ochutnávku na jejich společné vystoupení si pro nás připravil moderátor Jiří Plincner rozhovor ze zákulisí natáčení. Pepo, mě by zajímala jedna věc. Jak ty to děláš? Řekneš nějaký vtip, ženský se smějou, já řeknu to samý, vypadám jako idiot. Přitom vypadáme oba dva stejně skoro. Jako idiot. Ty jsi právě na tom moc hezkej. Já jsem se narodil už tak jako takhle. Já když mě viděli v tom té kolípce, tak já jsem měl jmenuji Marcel, jo. Marcel Náhlovský, to je hezký, veď? No. Ale pak se podívala ta porodní bába, říkala,
to by nemohl být Marcel, to by se mu lidi smáli. To musí být něco, co takhle Pepík. Tak ho říkali, no to by šlo, tak mi to taky zůstalo. To je fyziognomii, chápeš to? Ne. To je takzvaný komik, prvoplánový komik s výrazem. No ale ty jsi profesor, je to tak? Já jsem vystudovaný, no tak jako je, samozřejmě jsem vystudoval. To víš, my bývočliví jsme někdy chytrý. To je pravda. Takže já jsem chytrý, děkuju. Ne, ty jsi na tom moc hezké. A ty jsi dějepisář? A češtinář. A jaký jsi byl vlastně učitel nebo profesor? Já jsem byl velmi jako oblíbený, protože jsem byl na ně hodný a byl jsem je jenom zřídka. Nepoužíval jsem samozřejmě žádné rákosky, nýbrž jsem používal pravou ruku, takže jsem jim občas vlepil takového záhlavce. Jo. No, a nebo taky jsem dal i většího záhlavce. Dneska se to nesmí vůbec už. Jako. Taky, a co holky? Taky nám ta mladěž zvlčila. Ty holky? No, no ty mě milovali, jsem učil ty mladý holky. Do dneška mi některý píšou. No. No do dneška ještě tuhle mě napsala, dlužíš mi alimenty za 15 let. Kecám. Ale ty studentky mě fakt jako měly oblibě. A docela se mi i učili, to je zajímavé. Já si myslím, že ten učitel si najde nějakou tu cestičku k těm dětem, ale hlavně by to měl být chlap. To je tvrdý výraz. No jasně. Tyjo, teď mám strach z toho úplně z tebe. Já se na ty děti podíval vždycky takhle. Co? Ticho. O tobě se ví, že jsi obrovský hypochondr. Ale to není moc pravda to. Vymyslel si Petr Novotný jako takovou literární licenci, ale hypochondrie je velmi zdravá, protože člověk o sobě dbá a občas jde k doktorovi. A lidi doktorovi nechodějí, pak jsou nemocní, ale už je pozdě. Když to hypochondr tam je obden a obden máš, že jsi zdravý. A jak tam jezdíš? No autem, či prolídnou mě a zezdu domů. Já jsem měl tramvají a pode mnou seděly takové dvě plnoštíhlý dámy, no spíš plný než štíhlý teda, a bavili se o všech nemocích. Já jsem vystoupil, já všechny ty příznaky nemocí měl opravdu. Máš to taky takhle? Jasně, protože člověk v podstatě má všechny příznaky. Až na nemoc v 6. nedělí mám skoro všechno. Podle příznaků. Hele, každý příznak začíná tím, že ti je blbě. Tak to je ti blbě? Ne. Teď je ti dobře? No, jasně. Tak to seš nemocný psychicky, ale protože nevíš, že ti je blbě. Hudební skupinu Mandraže určitě znají všichni naši mladší diváci. Plzeňskou poprokovou kapelu s více jazyčně znějícím názvem proslavil hlavně hit Šrouby a Matice, který si jednu dobu zpívala snad celá republika. Znát ale budete určitě i jejich písně Františkovi lázně, Hledá se žena nebo Na dlani. Jako sobě prozradili v selfie na tyči Šimonovi Jelinkovi, v praxi a v soukromém životě ale příliš vtipní nejsou. Se mnou je tady František a Matyáš. Jo, my natáčíme takový jako selfie pozvánky, víš, jako na Facebook. Jak bychom mohli vyzvat teda naše diváky a popřípadě naše fanoušky? No? Přijďte se podívat? Jako k televizním obrazovka, myslíš? Ano. Ano, na pořad živě z Paládia. Líbí se vám náš název, pánové? Mně se to moc líbí, je protože pravdivý. Přesto, že to není živě, tak se to jmenuje Živě z Palády a to je moc příjemný. Jo, no, je to velmi nepravdivé. Ano, my vlastně ty pořady ve skutečnosti přetáčíme a pánové to odhalili, no, oni už nás tady... Ne, to je v klidu, já už se s tím hlavu nedělám. Nějaký zážitek z koncertu? Vy máte rozjeté turné, teďka něco, co je pamětihodného, co se vám stalo? To je zajímavý. Nám se asi vlastně nedějou žádný zajímavý věci moc. Fakt ne. Ani tobě, Matyáši. Ale jako jinak jsou kluci hodně zajímaví. Jo. A jejich muzika samozřejmě zajímavá je a zaujímá své čestné místo na rádiích, na YouTube, mezi posluchači, mezi diváky. Takže vy se na nás koukněte odpoledne o 16:30 na televizi Relax, abyste zjistili něco víc. Například o turné a o koncertě, který proběhne 23. 3. ve Foru Karlín. Je to tak? Je to tak. Přijďte a dívejte se. Ano.
sobotu 26. března na Relaxu uvidíte úžasný koncert s názvem Wagner Family. Jedinečnou hudebně zábavnou show členů rodiny známého muzikanta, kapelníka, skladatele a vydavatele Karla Wagnera provází moderátor Vláďa Slezák. V pořadu se postupně představí jednotliví členové této unikátní a v Česku ojedinělé rodinné kapely. Pepa, Tereza, Anna, Barunka, Jakub a Karel Wagnerovi vám dovolí nahlédnout do všech tajů i umů této všestranné rodiny. Na konci každého premiérového dílu pořadu Halo, tady Relax, soutěžíme. No a tento týden, tak jak jste zvyklí, vyhlásíme další tři výherce předplatného Mladé fronty dnes. Navíc od nás tito výherci získávají i vstupenky na veletrh Interbeauty Prague. Ten proběhne už 22. a 23. dubna na pražském výstavišti v Holešovicích. Soutěžní otázka pro minulý týden zněla: jaké zvíře zbožňuje zpěvačka Věra Martinová? Ti, co odpověděli, že se jedná o koně, odpověděli správně. Výherci předplatného pro tento týden se stávají paní Kateřina Slimáková z Prahy, Zuzana Králová z Votic a pan Josef Petrů z Jihlavy. Gratuluju. A teď už nová soutěžní otázka pro tento týden. Jak se jmenuje známá píseň, kterou naspívala zpěvačka Tania společně s Láďou Křížkem na konci 80. let? Své odpovědi pište tak, jak jste zvyklí, na mail soutěž@televizerelax.cz nebo volejte na naši horkou linku 596 969 133 a nezapomeňte do vaší odpovědi uvést své kontaktní údaje a telefon. První tři autory správných odpovědí odměníme celoročním předplatným tištěné Mladé fronty dnes a vstupenkami na veletrh Interbeauty Prague. No a co jste se od nás dozvěděli v tomto vydání pořadu Halo, tady Relax? Už znáte odpovědi na všechny vaše dotazy. Dozvěděli jste se, jak se cítí zpěvačka kapely Jamie Marshall Band. Příští týden uvidíte film Spiklenci. Kdy zemřel? Včera v noci. Poradili jsme vám, jak se přihlásit do soutěže Ostře sledovaný vlak. Seznámili jsme vás s rockovou zpěvačkou Taniou. Chtěla a mělo smysl to zase naplno rozbalit. Další dva výherci získali knihu v hlavní roli Chřest. Zasmáli jsme se s Josefem Alojzem Náhlovským. Ne. Teď je ti dobře? No, jasně. Tak to seš nemocný psychicky, ale protože nevíš, že ti je blbě. Vyspovídali jsme oblíbenou kapelu Mandraže. To není živě, tak se to jmenuje živě z Palády a to je moc příjemný. Pozvali jsme vás ke sledování koncertu Wagner Family. A z dalších tří diváků jsme udělali šťastné výherce předplatného Mladé fronty dnes. To je od nás pro tento týden z pořadu Halo, tady Relax. Všechno. Dívejte se i dál na Relax, volejte, pište, budu se těšit i za týden. Na viděnou.